Slovenská modelka Andrea Verešová je v Čechách skoro 15 let, ale stále se nenaučila českou gramatiku. Tu si prý pěkně procvičí s dcerkou Vaneskou, která půjde do první třídy. Budeme spolu dělat gramatiku, ano. Já se už učím tecní klavír, to byl můj věčný sen, takže tenhle rok jako spolu tak nějak pinkáme a je to skvělé, protože si můžeme poradit navzájem a hlavně se motivovat. Takže se budu učit i gramatiku správnou. Namluvení a správný projev má Andrea lekce rétoriky. Já si nemyslím, že mluvím lépe než kdykoliv předtím, i když samozřejmě k něčemu jsou ty hodiny dobré, ale je to především kvůli moderování, ne kvůli běžnému mluvení. A jak to s tím moderováním v televizi je? To si chtěla Andrea Verešová za každou cenu nechat pro sebe. Nechtěla prozradit, zda se jí na obrazovce ještě dočkáme. Uvidíme, nechte se překvapit. Pro iDnes.cz Markéta Křivánková.